Čau kluci, vítám vás u dalšího herního videa z NHL 15. Tentokrát to bude můj úplně první online versus zápas. A já jsem si zvolil Spartu a můj protihráč Alpiasi, nebo jak se jmenuje tadyhle ty přezdívky, si volí nějaký tým z AHL. A vypadá to výborně. Zvolil si Rockford Icehawks, což je filiálka Chicago Blackhawks v AHL. Takže to bude zajímavý zápas, týmy budou zhruba vyrovnaný. Uvidíme, jak bude schopný můj soupeř, snad mě nevyklepne, jako jsem dostal náklep v mém úplně prvním zápase v Hockey Ultimate Team, kdy jsem prohrál myslím 9-2, nebo kolik, jakým šíleným výsledkem. No, já online hry moc často nehraju, takže pro mě to bude skutečně nějaký zpestření. No a proti lidskému protihráči se hraje líp v tom, že dělá víc chyb, takových těch nepřesných přihrávek, rozehrávek, ale zase na rozdíl od počítače většinou lidský protihráči dokážou daleko líp plánovat taktiku, dokážou vypozorovat vaše návyky, vaše nájezdy, takže snaží se pak lépe bránit. Já to samozřejmě zkusím taky. No a jsme tady v zápase. Jsme v T-Mobile aréně, asi nejspíše v Holešovicích. Jsme domácí na Spartě a nastupujeme proti Rockford Icehawks. Navazování Hlinka proti Broadwurstovi. Ty hráče z Rockfordu skoro žádný neznám, respektive vůbec žádný, takže ten komentář bude opravdu jenom takovej velmi povrchní. A musíme se hned bránit. Hlinka, ale už konečně získal kotouč a může vyvážet. Nahrál Rachunkovi, ten obešel jednoho hráče. Kupsal do kotouče, ještě Rachunek. Bohužel zatím první zásah jejich brankáře. A budeme hrát oslabení, někdo tam fauloval. Některý z hráčů Sparty Praha a bude to přímo kapitán Hlinka. Škoda, začíná to pro nás tedy neslavně. Tak Rockford vyhrál vazování, Dalbek má kotou, střílí a tyčka! Tak Svrček, naštěstí na chraně Bicák. Pech prochází kolem mantinelu. Zkouší to, ale zkoušel ještě jednu kličku. Mimochodem, před touhle hrou se mi stáhla aktualizace NHL 15, respektive update takzvaných tunerů, to jsou takový ty úpravy účinnosti střel a přihrávek a tak dále. Srček zachránil naši bránu. No a údajně v téhle aktualizaci mají být zlepšena účinnost vypichování kotouče a taky upraveny reakce brankářů. Teď Divíšek před bránou vystřelil jenom do betonu. Ale ještě Divíšek dobře zabojoval u mantinelu, ale teď už má kotouč protivník a jede do mýho pásma. Tak, já se snažím vykrývat pozice, ale teď jsem se trošku dostal mimo. A teď pozor na zelenou střelu. Teravanen dojíždí kotouč. A jsme opět zamknutí v pásmu. Ještě 18 sekund našeho oslabení zbývá. Teravanen tam krouží. Vidíte se, jaký tam dělá kličky, ale já ho nepouštím do pozice. Ale teď teda se tam zasekl. Teď pozor na Leblanka. Výborně, ale Sičák zachraňuje. Srček nahrává Hlinkově. Ten už je zpátky z trestné lavice, že jsme v plném počtu. A zkoušel to znova obejít, tentokrát to nevyšlo. Teď jde pozor na rychlý protiútok, Srček, ale je tady jedna klička. Výborně. A Rolínek jde dopředu. Rolínek ujíždí po křídle. Přihrává Bahenskému. A tam to neprošlo přes tu bránu. A ještě jsme u puku. Ta hrávka, Krejčík. Pilař se nedostal ke kotouči a teď se musíme rychle vracet. Co tam najíždí, tam ještě podle brány jeden hráč, ale krásně se ztrátil Kůstát. Bahenský kličkuje, ale přibyl připravený o kotouč. No a Broadhurst dostává kotouč, objíždí jednoho hráče, ještě u puku. Nightingale, Broadhurst. Teď se hezky přihrává soupeř. Broadhurst střílí! No a Krejčík, musí jechat na situaci, rozehrál na Bahenského, ten jede sám. Zkoušel jsem obejít kličkou, nepovedlo se to, bohužel. Pilář je stále u kotouče. Nahrál Bahenskému, ten vstupuje do pásma. Pilář střílí, bohužel vedle. Tam jsme se dostali před brankáře, ale nic z toho nebylo. Pozor na Leblanka, Leblank proniká do Žopilsma, ještě... Pozor, ještě jsou a Ross tam byl před bránou. Hlinka na šestí a chránil Rachunek a Kumstát už může dopředu. Čeká na spoluhráče, Hlinka najíždí do pásma. Hlinka si dělá prostor. A zkouší to přihrávkou na Pilaře nebo na koho. To se nepovedlo, teď Pilař byl sražený
zakázaným způsobem, takže budeme hrát přes silovou hru. První v tomhle zápase. Vyhráli jsme hlazování Piskáček, nahazuje před bránu, ale Simpson, nebo jak se jmenuje, brankář zachytil. Tak a tady, jak vidět rozdíl mezi skutečným protihráčem a počítačem, že počítač jenom vyhazuje kotouč při oslabení a protihráč se snaží něčeho hrát, takže teď ale jedeme před bránu, Rolínek tam měl velkou šanci, Simpson chytá a Buchtele se snaží, pech, doráží, ale bohužel Simpson připravený. Tak a teď se mi ani nepodařilo udržet pásmo, musíme se vrátit a rozjet znovu akci Buchtele, ale byl sražený. Je vidět, že protihráč je opravdu agresivní, Piskáček. Škoda. Teď Buchtele s Nordstrem bojuje o kotouč, ale prohrál tenhle souboj a musíme se stavovat zpátky. Ještě zbývá necelá půl minuta. Další přesilovky Nordstrem. Nordstrem obchází dva hráče. Nordstrem! A dostáváme ostudnej gól. V naší přesilové hře dostáváme gól v oslabení. A Nordstrem tam obešel asi tři naše hráče a backendem překonal brankáře Poprleho, který tady ještě v téhle soupisce je pořád spartanský brance. Takže prohráváme tedy 1-0, nezačali jsme úplně nejlépe. Škoda, ale ještě zbývá půl minuta na naší přesilovky, tak třeba to napravíme. Jdeme na to. Tak, teď jsme tam forčekovali. Nahození našeho pásma Kůsta tam nebude dřív. Pilař hledá spoluhráče a soupeř už je v plném počtu. Kůstát. Já jsem chtěl na Rachunka, ale jsem vystřelil, ale Rachunek je stále u kotouče síly a vyrovnává na 1-1. Takže to má rychlá odpověď. Rachunek tam v rohu hezky vyhrál souboj, získal kotouč a najel se mezi kruhy a dal krásný gól a hlavně důležitý gól. Vyrovnává na 1-1. Podívejte se na tu střelu nad levé rameno brankáře Simpsona. Výborně. Hrajeme od nuly, jak se říká. Takže musí opět zase začít bránit. Skáže odpok, to byla nebezpečná situace před Poprlem. Naštěstí byl připravený a je tady pokus o bitku, ale já se právě teď nebudu, já potřebuji vyhrát. A budeme hrát další přesilovku, jestli dobře vidím, ano. Nevím přesně za co tohle to bylo, ale nebudu si stěžovat. Doufám, že tohle přesilovku odehrajeme lépe než tu předchozí, do které jsme dostali gol. Takže Pilař střílí, jeho střela byla zblokovaná. A tady ta přihlávka nakonec prošla, budu mít kotouč, výborně. A teď už jsem ho neuvídal a Skinner s Leblankem ho jí dopředu. Já jim to zkusím překazit, Pilař se snaží bránit. Tohle to nebyla nebezpečná situace, ale Poprle radši podrží. Jak dneska samozřejmě se hrálo derby Sparta Slavie a po úžasný první třetině Sparta vyhrála 5-2 na Slavii. Byl to docela zajímavý zápas. No ale my se v naší hře blížíme ke konci první třetiny. Teď pozor, ještě na protiakci Rockfordu. To už nestihnou snad výborně, takže je tady konec první třetiny zápasu, kdy stav nerozhodný 1-1. Po gólu proti hráče jsem hned vyrovnal. A na střely zatím vedu jaký 9-5, ale to je asi díky tým přesilovce. Nebo těma dvouma přesilovkám. Ještě jsme tady přesilovce necelou minutu. Rachunek se snaží oběct. Teď na ní doráží jeden z hráčů Rockfordu. Rachunek ukotouče nahrává před bránu a na Kůstát a nepřišla ta přihrávka. Škoda. A teď se musím vracet. A teď jsem se špatně vyjel z pozice. Teď pozor. To bylo nebezpečný. Naštěstí už jsme v pásmu. Rachunek zase jde dopředu. Tak, nahrává Hrbasovi, ten zkouší vystřelit, ale Adam Klendeling zachytil přihrávku a zakládá protiútok Izox. Teď jsem snažil se zahustit pásmo a teď jsem fauloval. Je vidět, on si snaží najíždět hodně do backendových situací, snaží se kličkovat před bránou, že já mu tam musím opravdu těma hráči navět. A teď tedy bohužel budeme hrát chvilku čtyři na čtyři a budu hrát oslabení, uvidíme, jak mi to půjde. Tak, teď naštěstí se mi podařilo získat kotouč. A Rachunek může jít zopředu. Hezká klička, zkusí ještě jednou kličku. Ale Hlinkovi se střela moc nepovedla. U kotouče zopět Izox. A my se musíme vracet. Nordstrem kotouče. Není dorážil, ale výborně náš obránce.
A Rachůrek jde dopředu. Rachůrek zkoušel ten znova kličku a už mu to nevyšlo po druhý. Teravainen zkouší útočit, ale Rachůrek ho obral, no skoro, nevyšlo to. Teravainen se zase vrací a zase se najíždí před tu bránu tím backendem. To je asi jeho oblíbená klička. Ale teď jsem teda vyhodilo velmi špatně, naštěstí Sičák je u kodouče první a zase špatně vystřelil. To je to míření střel. No Sičák se snaží napravit svoji chybu. Hlinka tam doráží a vytlačil útočníka z našeho pásma, že musí zakládat nový protiútok. A pozor na to, přihrávku před bránu. Teravainen tam byl zase v nebezpečné situaci. Teravainen stále u kotouče Nordström a bohužel je to 2-1 pro Rockford Icehawks. Naši obránci bohužel byli mimo své pozice, byli rozježděný a skutečně Nordströma tam nikdo nebránil, takže měl opravdu jednoduchou práci a poprvé nedokázal téhle střele zabránit do protipohybu. Nevadí, jdeme na to znovu. Musíme vyrovnat. Pech, tam hezky srazil jednoho z hráčů. Icehawks. Pilař. Tohle nebyla nebezpečná střela, ale odrazila se nebezpečně. Naštěstí jsme tam byli dřív. A budeme hrát další přesilovou hru. Dobrá zpráva. Pech navazování. Pech vyhrává. Je tam Rolínek. Ještě tam zkoušel dorážet. Pech. Stále držíme pásmo. Piskáček, Hrbas. A Buktele už nedošáhl na tu teč. Myslím, že se radši podržel. To je další vazování. Na straně Icehawks. Tentokrát jsme nebyli moc úspěšní a Skinner získal kotouč a může osvobodit svůj tým, ale udělal chybu a Hlinka se dostal ke kotouči dříve. Hlinka nahrává Rachunkovi. Hlinka u kotouče. Hlinka udělal kličku. Snaží se dojet až v bráně, ale Simpson nepřekvapil. Další vazování. Je dobrý, že teď v téhle přesilovce aspoň střívíme na bránu, snažíme se tam najíždět. Zůstáváme v pásmu, takže pech opět na vazování. Vyhraje vazování, nevyhrál. Klendelink je u kotouče. Ale zase jsme vybojovali. Vybojovali jsme pech. Dělá jednu kličku. Tam byl sražený. LeBlanc může naší bráně a my musíme bránit, protože víme, co chce udělat. Chce najít z bráně se backendem. A vidíte, nepustíme ho tam, ne. Dobře dopředu, Buktele. Buktele zkusí na zpátek na pecha. Pech, Rolínkovi se zase nedostala přihrávka. Pozor na tohle, zase tam do kličko a podívejte se, jak se tam snažil natlačit tím backendem znovu. Asi je to jeho opravdu oblíbená taktika. Už jsme si nejvíc všimli, takže zkusíme jí zabránit. Piskáček a už je to stav 5-5 a Piskáček kličkuje. Piskáček stále u kotouče. Zkouší to za bránu, ale tam byl pech sražený, takže nestihl zpracovat přihrávku. Piskáček se vrací. Piskáček nahrává. A jdeme dopředu. Procházka. Ale taky se nedostal ke kotouči na dlouhou dobu. Pozor na protiútok Icehawks. Výborně zblokovaná střela. Stále jsou u nás pásmu. Tohle se nedaří vyhodit Piskáček, až teď Procházka nás osvobodil a zase jsme neprošli. Umí hezky nastavovat pozice hráčů, takže nejdají se jednoduše dělat blafáky a kličky. A teď pozor na tohle, sražená přihrávka naštěstí. Rasát Skinner, ale nedosáhla přihrávku a my můžeme vystřídat. Dáme tam na svoji první formaci s Hlinkou. Pum, hezky, tak se to má dělat. A ještě jedno sražení, ukažme jim začetou loket. A teď nás toho zamkli a tohle nebyla nebezpečná situace. Nordström u kotouče střelec z druhého gólu. Teravainen, výborně komu stát. A Rachunek jde dopředu. Najíždí mu tam Hlinka, Rachunek zůstal u kotouče. Komu stát, Hlinka, střílí gól! Výborně vyrovnáno na 2-2. Viděli jste, že jsme se dostali k protiútoku po delší době. Chvilku nás tam tlačili. Ale Sparta krásně rozebrala teď obranu a Hlinka krásný pozici mezi kruhy. Vyrovnává na 2-2. Žesičák a Bahenský bojuje s Brugbengen, ten ho přišpendl k mantinelu a vyhrál tenhle osobní souboj. A musíme se opět vrátit, ale výborně Sičák vypíchl kotouč.
proti hráči. A jdeme dopředu. A viděli jste krásný skok. A teď úplně smáně. Škoda. Ještě jedna šance. Přibyl tam krásně, objel vedle mantidlu jednoho nebo dva hráče. A pak chtěl tedy přihrát, možná se měl vystřelit spíš, aby více ohrozil brankáře Simpsona. Nicméně docela dobrá akce. Pech navazování. 2,5 minuty do konce druhé třetiny. Sičák, jeho střela byla zblokovaná. Přihrávka po mantinelu, ale to nestihneme moc. Prudká přihrávka to byla. Ale nepřesný, neštěstí je tam jeden z našich hráčů. A může dopředu head break, ale není tam rychlost, takže tahle střela do lapačky nebyla vůbec problémem, prosím sná. Na Denos rozsednul do protiútoku Ross a najel do offsideu, výborně. Takže 8 sekund do konce druhé třetiny, to se už doufám nic nestane. Vidíte, na hity je to 18-6 v jejich prospěch, hraje více agresivně než já. Neumím si moc do těch hitů najít, když tak řeknu. Tak myslel jsem si, že už je nejhoršího konec, ale teď teda poprvé udělal dobrý zákrok těsně před koncem. Je tu konec druhé třetiny, 2-2, počet střel 16-12, už to není taková převaha, jak to bylo v první třetině. Nicméně stav je stále vyrovnaný, hra je otevřená, výsledek také. A teď jsem tam hákoval jeden z našich hráčů, nevím, kdo to byl. Kunštát, takže budeme hrát další oslabení. Vhazování vyhrává Nordstem, nahrává na Elbekovi. Tam jsem vkládám do střely, ale pozor tam před tou bránou, zase tam bylo místo, naštěstí teď Rachunek, ale byl sražený. Zkouším mu to oplatit, bez úspěchu. Terevajnen má kotouč, kličkuje, krouží, zahluští pásmo, podívejte se, že jímu 4 hráče jsou před bránou. Pozor na jí střelu a ještě tam byla pokus o dorážku Nordstrema. Teď tam byl úplně sám, zase Terevajnen, naštěstí Pepperle byl připravený. Škoda, že moje obránci si vyjíždějí ze svých pozic. Výborně zblokovaná střela. Zase kličkování na křídle. Sičák ale vykrývá prostor. Ale teď pozor, zase tam najíždí Terevajnen. Výborně Pepperle podržel, uklidnil hru. Zatím je to velmi vyrovnaná hra. Šance bych řekl, že jsou na obou stranách. Je možný, že on má trošku víc ze hry. Pokusím se ale samozřejmě zápas uhrát vítěznému konci, vidíme. Potřebujeme se ale nejdříve ubránit týhle přesilovce. Takže opět stahovat se k bráně. Bráně, podívejte se, nemá kam přihrát. Hledá místo a nepovedlo se mu to a teď může dokonce Pilář na Procházku přihrát. Procházka snaží se kličkovat, ale je tam sám, ale teď je tam gól. Tak to byl nečekaný gól, Procházka. No, platil jsem tady soupeři, tedy jeho gól z první třetiny, kdy mě potrestal taky v mé přesilovce. Takže vedu 3-2, Sparta vede nad Rockford Isaacs 3-2 respektive. A dokonce zbývá ještě ale 17 minut. A teď pozor na kličkování. To je to ještě velmi těžký, tenhle stav udržet nebo navýšit. Tak, Divíšek ale zbavil soupeře puku a Kustár může dopředu. Kličkuje, nedostal se ke střele, byl vytlačený z pozice. A přibyl u kotouče, ale špatně rozehrál. Musí se zase opět vrátit. Poperle naštěstí chytil Bahenský. Rachunek špatně to udělal. Když jsme ale v plném počtu, no můžeme zkusit ještě navýšit náš náskok. Přibyl u kotouče, nahrává na Tomáš Rachunka. Rachunek stále upouku, ale zase udělal chybu. Tentokrát střela vůbec nevyšla tak, jak on zamýšlel samozřejmě. A je tady zakázané uvolnění. Je tam naše druhá formace s Pechem. Pech prohrává v hazování. Rolínek se musí vracet a musíme jít zpátky. Je tam Kerry. Snažím se tam vypíchnout kotouč. A povedlo se správně. Boktele, Piskáček, Pech. Náš centr vyráží do útoku. Snažil se nahodit na bránu. Bum, Pech vyhrál osobní souboj. Před bránu se snaží, tam byl Rolínek. A ještě brankář Simpson nevěděl, kde ten puk je. Naštěstí měl svý obránce na místě. Že Broadburst přihazuje se jedno našeho hráčů, ale Pech ho potrestal. Ale ještě pozor. A bohužel Brad Machinter využil nepozornosti naší obrany. Opět sám před bránou vyrovnává na 3-3.
Do konce třetí třetiny zbývá 10 minut a začíná se opět od začátku. Škoda, měli jsme konečně po první zápase náskok, vedli jsme, ale přišli jsme o to. Takže jdeme proti útoku opět my. Wow, ale přidávka na Rachunka nevyšla, musíme se vrátit opět z útočné třetiny a založit novou protiakci, ale tentokrát se to vůbec neudělalo dobře. Toto už propadl do zakázaného uvolnění a Hlinka musí teď snažit se vyhrát vazování v naší třetině. Nepovedlo se mu, to je tady Brisbane, střela, naštěstí poprvé vyrazil. A je tady další zakázané uvolnění. Dostali jsme se lehce pod tlak, jako by nás to trošku psychicky srazilo, to vyrovnání, ale Sparta se nevzdává samozřejmě, jdeme dopředu. Vyvolně, teď jsme byli úspěšnější při vazování. Krumštát, Hlinka, Rachunek. Rachunek jde po křídle, ale tentokrát se nechal nachytat a přepadl před jejich hráče. Au, teď Srbček naštěstí zachránil tuhle křížnou přihrávku. Rachunek, no, snaží se na Hlinku přihrát, povedlo se mu to. Hlinka na zpátky na Rachunka, ten si dělá prostor, hledá spoluhráče a na Krumstáta nepřišla ta přihrávka. Ještě Rachunek, šance, střela, ale bohužel jenom do lapačky Simsta. Výborně, ale teď jsme měli aspoň šanci. Hlinka stále u kotoučem a držíme pásmo. Je tady velká šance, ještě Krumstát. Simpson na svém místě, ale zase vyhazuje. Vidíte se, jak riskuje hráč zbytečně. Každopádně už jsou u kotouče Icehawks a my se musíme opět vracet. 2 minuty do konce zápasu. Respektive do konce základní hlací doby se sebou možná prodlužovat. Brooks Banks naštěstí, jeho střela byla zblokovaná v počátku. A teď jedna klička, druhá klička. Střela na bránu, Simpson opět do lapačky chytá a teď už radši podrží. A je tady poslední minuta a já si zkusím dát timeout, abych mohl první formaci trošku občerstvit, abych ji tam mohl pak nasadit. Teď nastupuje ale formace druhá s Pechem. Tak vyhrává vazování Pilář. Krejčík se snaží nahodit, ale Simpson vyrazil betonem. Ale stále jsme u kotouče. Pech, Buchtele, Pilář, Krejčík. Zkouší to na Buchteleho, ale ten a Pech ještě dodáčka. A podívejte se, jak opět rychle hned rozehrává Simpson a pozor na Kronströma. Kronström proniká přes jednoho hráče, přes druhého hráče. Je tady Holloway. To jsme měli velkou kliku. Pilář. Půl minuta do konce. A je sražený Pilář. Takže se musí rychle vrátit. Zvednout se na nohy. Buchtele bojuje s Klendeningem, ten ho obešel a dělá si místo. Terevajne, už se ta nebezpečná pětka před bránou. Pozor, na ještě Klendening. Výborně poprle, ale nezachytili jsme tenhle kotouč. A je tady konec, udržíme se. A pozor na Nordstrema a 5 sekund před koncem zápasu. Nordström zvyšuje na 4-3 pro Icehawks. Skutečně tahle první formace Nordström, Terevajnen a Klenink opravdu nám zatápí a postarala se o další gol a bohužel se bojím, že o rozhodující. 5 sekund přes koncem zápasu, je to 4-3 pro Rockford. Sparta samozřejmě zkusí udělat zázrak. Vyhrává se vazování Sičák, Rachunek, zkusí vystřelit na bránu, ale sražený tvrdě a je tady konec zápasu. Takže můj první online zápas jsem prohrál 4-3 v zápase Sparty proti Rockfordu Icehawks. Byl to podle mě docela vyrovnaný zápas. Chvíli měl navrch spolu proti hráč, chvilku já. Bohužel 5 sekund před koncem padl rozhodující gól a tak jsem tady prohrál 4-3. Každopádně díky vám za pozornost, mějte se a čau zase někdy u dalšího videa.